proběhla tady demolice, muselo se zbourat o něco víc, protože ty nosné zdi, které jsme původně mysleli, že budeme ho použít, tak i ty byly tak nekvalitního materiálu, že museli jít níž. Pro vysvětlenou, nemůžeme tam nechat nějaké zdivo, které nemá tu nosnost, protože na to plánujeme postavit další dvě patra budovy. Proto právě v těchto dnech probíhaly sondy a následné testy únosnosti, statické i dynamické zkoušky, které mají potvrdit či vrátit, jestli a jak to zdivo, ty základy, na které jsme se až dostali, mají tu schopnost udržet tu novou stavbu. V tuto chvíli proběhly ty samotné sondy, ještě se to vyhodnocuje, zatím aktuální výsledky nemáme. Co se bude dít v následujících dnech, týdnech? Vyhodnotíme si tady ty výsledky, uvidí se, co z toho vyplyne. Jsou ve hře varianty, že buď se bude muset tam ještě přibetonovat nějaká nosná vrstva, nebo ne, to všechno ještě jako inženýři promýšlejí, to bych nerad jako předbíhal, ale následně se teda začnou betonovat základy a začne pomalu ta stavba nová růst.